Ahoj, tady je Radžniš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u siderického kompasu na měsíc červenec a srpen. Možná si říkáte, proč na červenec a srpen, protože k 15. příštího měsíce budu publikovat místo siderických kompasů Láskoviny na rok 2019-2020, takže o nic nepřijdete, dostanete Láskoviny příští měsíc, ale z toho důvodu budu dělat i siderický kompas na tyto dva nadcházející měsíce. Chodilo mi překvapivě, že se v siderickém kompasu tentokrát nebudeme dívat do karet. Já tady vytáhnu Anděla Hvězdného Avalonu, společnou kartu pro nás všechny, ale pak mi přišlo, že mám udělat věštbu z vejce. Tak to jenom pozoruju a uvidíme, co se tam zobrazí pro každé to znamení. Mimochodem, já jsem byl teď v obchodě a úplně náhodou jsem šahnul po velkých vajíčkách. A když jsem přišel domů, tak jsem si toho všiml. Říkám, proč já jsem koupil velký vajíčka? Teď já obvykle kupuju normální velikost. A pak mi to začalo všechno chodit. Takže je to možná pro mnohé z vás překvapení, že se nebudeme dívat do tarotových karet. Já předpokládám, že k tomu, co vyvěštím z toho vajíčka, pak ještě dotáhnu nějakou kartu, aby se nám to potvrdilo nebo aby se nám to nějakým způsobem doplnilo. Než ale začnu, tak bych vás chtěl pozvat do jemného transformačního procesu, který se otevírá 1. července. Záleží na tom tedy, kdy toto video uvidíte. Můžete vstoupit za výhodnějších podmínek do tohoto online semináře právě do té doby, než se otevře. No a tento proces trvá 5 týdnů, je jednoduchý, neznamená to ale, že by nebyl intenzivní. A nicméně jsem se snažil oproti silnému transformačnímu procesu, který se také otevřel, aby člověk mohl být v té jemnosti, tak mu nepřetěžují hlavu informacemi, dostáváte jednoduché úkoly víceméně. A řekněme, to neznamená, že by ten proces byl slabé kafíčko. Vždycky záleží na tom, jak každý z nás, řekněme, sestupuje do určité hloubky v tom procesu s tím, co má. Já jsem si minulý měsíc pracoval hodně se svojí duchovní kobrou. Já jsem o tom psal už ve čtvrtečním dopise. A ta moje duchovní kobra je vlastně velmi jemné energie. Takže já jsem vlastně celý měsíc byl v té jemnosti. Cítil jsem, že to i tak jako prosakuje do toho YouTube kanálu v jednotlivých videích. Bylo tam víc takové jako meditativní energie. Bylo to víc takové pečující. Asi to bylo potřeba. No a co se týká toho jemného transformačního procesu, tak tam mi přišlo téma volání životního partnera. Vy určitě víte, ty, co mě sledují delší dobu, že jsem dělal, nebo že dělám často výklad výklad, že jsem stvořil i proces volání partnera duše. A mně teď přišlo, že bychom si mohli poupravit i tu energii vůči tomu životnímu partnerovi. Tak pokud někdo chce, tak můžete do něj vstoupit a já vás rád uvidím na druhé straně v tom procesu. Tak, teď už vytáhnu kartu. Já si tady celou dobu míchám Anděle Hvězdného Avalonu. Teď ani nevím, jak hlasitě jsem na vás mluvil. Jsem se tak naklonil na ten mikrofon. Tak jo, mám tady jednu kartičku. Kaziel. Takže Kaziel a pojďme si ho přečíst. Tichá moudrost, plamen vědomí. Abys dosáhnul svých cílů, připust svůj odpor k věcem, situacím a nebo lidem. Jakou pomoc si pro sebe představuješ? Přizvi do svého nitra pomocníka. Třeba duchovní kobru. Přichází s ním tichá moudrost, plamen vědomí, existence, bytí, láska. Já se tady teď ještě budu chvilinku ladit na tu kartu. Mně přijdou hodně léčivé ty barvy. Hodně osvěžující, hodně naplňující tou energií.
No a ta základní otázka je, jakou pomoc si pro sebe představuješ? Zvlášť, když člověk žehrá a lituje se, anebo kritizuje, tak vlastně většinou hledá nějakou pomoc, jenom si neuvědomuje, že ji potřebuje, nedokáže to pojmenovat. Takže až budete během léta nad něčím skuhrat, nad něčím žehrat, něčeho litovat, něco kritizovat, uvědomte si, co vám chybí a co v tu chvíli danou potřebujete pro to, abyste se cítili dobře. A pojmenujte to. Ve vztahu, tam mi chodí jednoduše říct, co potřebuji. Já teď potřebuji, abys mě obejmul, ku příkladu. Nebo já bych potřebovala, aby když přijdeš domů, tak si mě řekl ahoj a dal mi pusu. A pak ti dám třeba pokoj na 20 minut. Něco konkrétního. Něco tak konkrétního, co ten druhý může udělat, pokud se to týká toho druhého. A i pro sebe si budu vlastně dávat konkrétní věci, které můžu sám naplnit. Protože my, když potřebujeme pomoc a nevíme o tom, tak my si tedy skuhráme, že hráme, ale neuvědomujeme si, že si v té situaci můžeme pomoct i sami o sobě. A že to je právě jenom v tom uvědomění. Aha, teď bych potřeboval jít asi ven? Tak jo. Tak se tady zatím spolu bavte u stolu, vyřešte si, co řešíte, a já se jdu projít. Možná v tom případě by šlo o odstoupení od toho problému. Takže někdy, když jsme třeba chyceni v pasti nějaké situace, pomocí může být tenhle jednoduchý krok. Uvědomit si, co teď by mě pomohlo. Třeba budu mít nějakou konverzaci se svým partnerem, budu na něj naštvaný a nebude se nám dařit najít nějakou vzájemnou linku a já jsem z toho vystresovaný, unavený a najednou mi přijde, asi bych se měl jít vykoupat do bazénu nebo si jít zaplavat do řeky. Něco, co mě vytáhne z toho smutku a vrhne mě do jiné energie, kde já se třeba očistím a pak se vrátím a budu mít už nadhled. Takže ten Kaziel, právě proto tichá moudrost, plamen vědomí, leží to v našem vědomí. Je to naše nějaká vnitřní moudrost, kterou hledáme a nevíme o tom. Jo, třeba ani není čas něco rozhodovat, jestli opustit práci, nebo jestli se přestěhovat, nebo jestli opustit partnera, nebo jestli do toho naopak prásknout a vzít se. Třeba není čas to rozhodovat, třeba je čas od těch věcí poodstoupit, anebo tam být v tom plném vědomí. Nevím, teď mi tady chodí ten papír. Co pak potřebuješ papír k tomu, aby jsme spolu byli? Já teď cítím, že by mě udělalo moc dobře, kdyby to bylo potvrzené. Jo, jako naladit se na svůj vnitřní, pocit. Ne na to, co se říká, co se dělá, nebo jak se to vnímá, ale můj pocit. Já bych potřeboval, aby to bylo takhle. Takže pojmenování těch svých pocitů. A když jsem v nějaké hodně zmatené situaci, tak Kaziel říká, přizvi do svého nitra pomocníka. Ale přizvi ho až tehdy, když si uvědomíš, že potřebuješ s něčím pomoc, s něčím konkrétním, takže budu mít nějakou konkrétní věc, se kterou chci pomoct. Třeba chci pomoct s tím, aby se mi rozjelo podnikání, nebo chci pomoct vyřešit nějakou otázku nebo nějaký úkol. Třeba chci, zvažuju, že teď mi chodí nějaká kampaň, udělám nějakou kampaň a nevím, jestli je to dobrá volba, tak si přizvu pomocníka. Já jsem třeba hovořil o duchovní kobře, tak já bych si zavolal kobru a požádal bych si v duchu, hele, já teď řeším tohle a potřeboval bych od tebe informace. A já teď půjdu spát a ráno uvidím. Třeba mi k tomu něco řekneš ve snu a třeba taky ne. A pak ráno, když se probudím, tak budu vědět, protože ta kobra mi může říct tu informaci ve snu, může mi říct intuitivně, silným pocitem. Jo, ráno se probudím se silným pocitem, že vím, co mám dělat.
A není to, že já v tom snu musím vidět tu kobru, nebo ta kobra mi to musí tak jako pošeptat. O to nejde. Jde o to, že mi to duchovně poví a já mám vnitřně jasno. Takže nezapomínejte, že ty pomocníci, které si pak voláte v duchu, není nutné. Ty pomocníky není nutné vidět a důležité je s nimi komunikovat. A někdy lidé naráží na to, že mají utkvělou představu v tom, že toho svého pomocníka musí vidět svým vnitřním zrakem a pokud ho neuvidím, tak s ním ani vlastně nemůžu mluvit. Ne, já se ladím na něj. Jo, já si uvědomuji, že tady je, jsem s ním ve spojení a nemusím s ním nutně meditovat, nemusím si ho nutně vizualizovat. Může to být prostě moje vnitřní vědění. A ten můj duchovní průvodce mi pak zprostředkovává, jo, nějaké informace. Přichází s ním tichá moudrost, plamen, vědomí, existence, bytí, láska. A to všechno se tam potom rozprostře, nastolí. Takže to jenom pozorujte. No a teď se budeme podívat pomocí vajíčka na to, co tam je pro vás za poselství pro ty nadcházející 2 měsíce. Třeba to pro někoho bude překvapení. Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Ještě než se pustím do výkladu pro jednotlivá znamení, tak bych jenom vysvětlil, co se tady bude dít. Vypadá to, že jsou Velikonoce, ale nejsou. Mám tady připravená vejce na všechna znamení, která budu potřebovat. A tady budu vyťukávat vajíčko pro příslušné znamení, sem budu dávat skořápky a sem budu potom slévat vajíčka. A chodilo mi pak ještě udělat závěrečnou věžbu ze všech vajíček, které tady vyklepnu a bude to věžba víceméně pro všechny odběratele, řekněme nějaká združující, sjednoťující a bude uvedena jako 14. video a bude pojmenovaná jako věžba pro všechna znamení siderického kompasu. Tak to jenom ještě na vysvětlenou, no a teď už se můžeme do toho pustit. Milí lvi, já vás srdečně zdravím. Tady si sáhnu pro jedno vajíčko a jdeme na to. Tak, když se utřu ruce, tak se zatím můžete dívat, co vy sami v tom vidíte. Tam vidím malou chobotničku. Hned vám ukážu, kde. Tady malá chobotnička. Z vašeho úhlu pohledu to jako chobotnička moc nevypadá, ale má normálně hlavičku a má 1, 2, 3, 4, 5 nožiček. A tak se jako vznáší nad útesem. A pak tady vidím dítě, které plave. A skoro to vypadá, jako když plave pod mořem, jako kdyby proplavalo takhle útesem. Tady se zvedají bubliny vzduchu od toho, jak dýchá. Má tady nějaký šlauf. Možná to není dítě, možná, že to je jenom ve vztahu k té chobotnici vypadá tak jako malé. Takže to objevování nějakého podmořského světa. A
to je asi všechno tady z té strany. Pluju pod útesy, vidím chobotnici. Podíváme se dál. Je tady kalich. Který pro mě představuje nějaké citové osvobození. No, na to, jak se nám to vajíčko rozběhlo, tak tady není zatím vidět moc symbolů. Jo, je to tak nějak ještě skryté. Jako kdyby se ty věci nechtěly tak úplně vyjevit. Ale tady hle nahoře teď vidím potápěče normálně s bombou, s ploutvem a jak si to tady jako... prohlíží všechno, pořád tady je to téma pod mořem. Možná, že to moře samotné může být nějakým citovým osvobozením. Jo, že ta voda očišťuje, léčí. Tak co dál? No, ten dojem je, jako je, že mám tady nějakou vrstvu, takový jako téměř škraloup, za kterým se děje něco intimního ve smyslu, mám nějaký svůj intimní život, do kterého spadá třeba i to, že jsem, že mám nějaké tajemství, takhle to je v tom smyslu. Není to intimní ve smyslu sexuální. Jo, je to, mám nějaký svůj intimní život a do toho mýho života nikomu nic není, ani tady věžcovi Radžníšovi. Vidím tady nějakou ženu, která si hraje s dítětem, ale je to skryté za tou oponou. Je to jako málo věcí, které chcete sdílet, jo, i s druhými. Když bych to vztáhnul jako k dnešní době, takže když byste jeli na dovolenou k moři, tak to bude jako věc, která se týká jenom vás, nechcete to s nikým sdílet, nechcete postovat žádné fotky, nechcete, aby někdo věděl, že jste byli na dovolený, nechcete, aby někdo věděl, kde jste, nechcete, aby vám ani konec konců někdo volal, aby vás rušil, jo, že to léto je vyloženě čas pro vás samotný, pro vaše blízký, pro vaše rodinu a do toho, ať mi nikdo nekouká, nemluví, komentuje to, prostě já si potřebuji odpočinout od toho hluku, od všeho a nic mě jako nezajímá z toho světa. Že mi chodí, že tak jak tady já vidím tu stěnu, tak vlastně i vy tu stěnu tam jako máte z druhé strany, že nechcete se ničím zaobírat, nechci kontrolovat sociální sítě, nechci se dívat na to, kde je kdo jiný na dovolený, nechci nic vědět. Jo, vyloženě takhle. Proč by to taky měl někdo vědět? To, co tady vidím teď v popředí, jsou dvě postavy. Jedna, která stojí rovně a druhá, která se kácí. Mezi nimi je nějaká linie, nebo takhle, spíš čára, linie by byla asi takhle, linie, čára, která je jako spojuje. Ale proč se ta druhá postava ztrácí? Zajímavé je, že ty dvě postavy mají čepičky na hlavě. Trošku to vypadá, jako kdyby hrály nějakou hru. Ta druhá se možná kácí, že došla na okraj nějakého svahu. Jo, najednou krok znejistila, ztratila rovnováhu. Pak tady vnímám trošku siluetu. No, hlavu to má krokodýl, ale pak tadyhle je ta ploutev, taková ta... Krok, ne krokodýlí ploutev.
Vypadá to jako krokodýl, má nějakou divnou ploutev. Ten se tady tak jako vynořuje. Ale spíš mi to přijde jako nějaká medicína. Já se podívám, jestli čirou náhodou není v šamanských kartách jako aligátor nebo krokodýl. Třeba tady by v tom mohl být nějaký vzkaz pro vás. Ne, nevidím nic. No tak to máte teda smůlu, no. A chodí mi teď písnička, já už jsem ji tady asi jednou někdy zpíval. Na Berounce pod Tetínem krokodýl se vyhřívá, hoví si v tom proudu línem, jako kláda neživá, potitelně usmívá se v šupinatém pancíři, očkem po rybičkách pase, co mu vyhřtán zamíří. Tak mi to trošku připomíná, jakože tady může být skutečně nějaké možné jako nebezpečí v podobě číhajícího krokodýla. Pokud byste jeli do nějaké oblasti, kde krokodýly jsou, tak prosím vás opatrně. A teď, když se vrátím k tomu podmořskému výjevu, tak tam mi chodilo vlastně s tím útesem, jo, jak teď už se mi ten obrázek rozpustil. No, zajímavý je, že ten průchod tady pořád je, ten plavec se nám trošičku posunul, ta chobotnička přisedla k zemi, ale chodí mi, že to vypadá jako bezpečně. Ale to, co mi tam přijde nebezpečně, je, že zaplouvám pod nějaký útes. A teď mi tam chodí ten příběh toho z českého zpěváka, co zahynul při takhle, jak se tomu říká, podmořském šnorchlování. Takže tady jako je nějaké možné nebezpečí. A tak mi chodí u vás, Lvi, abyste měli, jestli něco nazřeteli v průběhu toho léta, tak to jsou možná nebezpečí, abyste si to dopředu promysleli, aby to nebyly jako hurá akce. Vidím tady řeku, tak si do ní skočím a pak zjistím, že tam jsou ostrý kameny a rozbiju si koleno. Tak si to nejdřív prozkoumám, jo, nebo si něco k tomu zjistím. Takže tadyhle v té věžbě je spíš tenhle ten druh jako varování pro vás. A ani to necítím jako úplně varování, spíš něco ve smyslu, tak máš přece zdravý rozum, tak ho používej. Jo, a to je jediné, co vy tady vlastně máte. Což mi je trošičku líto, myslel jsem, že to budete mít zajímavější, ale asi potřebujete skutečně ten klid pro sebe, pro svoji rodinu, tak hlavně si ty měsíce léta užijte, jak nejlépe to půjde. Tak jo, a já se budu těšit příště. Pa, pa.